Na přecí sednu já. Dobře, zvládnu. Herbe. Tak. A ty si pak stoupneš levou nohou na tuhle stopačku. Chceš se o mě, stoupneš si na ní a pak sedneš a druhou nohu si dáš tam. Jo. A tady dáš přelezi. Jo. Jak si bude? No šup šup. Levou nohu sem. A teď tak přeskoč. No, to je na dlouho tady tyhle ty výpravy. Než on si obleče rukavice, přilbu a další věci. Prostě trvá to tomu člověku. Bam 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 bam. Čilba, Kája. Správně. Jdeme na to. Nejprve potřebujete vodu. Tady v kyblíku. Pak odborné stíradlo. A pomalými krouživými pohyby nahoru a dolů opatrně stíráme muchy. Následně vezmeme i vršek čilby. Oklepeme nástroj. A následně gumovým břitem stíráme zbytky kapaliny. Vidíme, že naše práce nebyla zcela dokonalá, proto úkon opakujeme. Tak, znova setřeme gumovým břitem a následně vidíme, že práce se již podařila. Pokud to půjde, seženeme papírové ubrousky a vytřeme to ubrouskama. Ubrousky máme. Hodně ubrousku potřebujeme. A vyleštíme. Plexisklo je průhledný materiál, čili ho musíme umýt z jedné, ale i z druhé strany. V tom je občas ta potíž. Zde bych rád podotknul, že je lepší okena, než zajebaná voda tady z benzínky. Ale nic lepšího momentálně nemám. Bohužel, bohužel. Musím to pak doma vyleštit. Nože, a výsledek? Překrásné. Nádherná práce. Já jsem zaparkoval. A my taky. A my nepotřebujeme nějaký lístek nebo tak? Jako správně bychom ten lístek měli mít, ale škoda peněz. Radši utratím za turistickou známku na hoře. Kape země. Strašně země kape. Nevím, co si máme počít. Furt jsme hrozně nízko. Stále nevidíme vrchol. Co se neblížíme ani do půlky? Mám připadám se jako kdyby na Mount Everest. Dochází kyslí. Honzíku, pojď trošku za nás. A jsi taky na kameře. Jsem ztratil tempo. To je selfie ruka, víš? Takhle. Chtěl bych vám ukázat výdobytek současné doby. Musíte vydržet. Chodící steak s kopytama. Ale spí a žere. Objevil se zde první náznaky civilizace. Dlážděný chodník a voňaví lidé. My vypadáme stále debilně. Ty, smrdíme. Já bych to zase tak špatně neviděl. A potíme se. Takže jsme na Sněžce. Na rozcestníku chybí cedule Sněžka. Kája je úplně hotový. Aha. Jsem spocený. Jako... No, nechci říkat, co? Klasičtí turisti. Pochodíme a jdem sem. Tak co jiného tady chceš dělat, jako? Sadit vrby tady nebudem. Dáme na tu zajímavou architekturu. Ano. Horská bouda. A to je asi tak vše, co tady je.
Jak jsi na tom s palivem? Tak 20 km. Dobře. To by mohlo vyjít do toho náchoda. Jak mohlo? Já už nemám rezervu. Takže první benzínka, co potkáme, co? No. Tak jo? Jako mě je to jedno, tankuješ ty. Ahoj všichni. Natáčíme, ahoj. Ano. Tak můžeme jet? Můžeme. Tak jo, tak to nakopni tu besi. Trust, ty vole. Dobré, seď. Kam to dáme? Ty jo, no. Ono to asi moc velký kemp není. No asi ne. Takže bych to dal... Nebo jsou zásuvky. Den třetí, poslední. Zase lezeme do kopce. Skály. Jevička. Sráz dolů. Prý jsme v oboře, ale ještě jsme neviděli ani jedno zvíře. Tak putujeme a marně doufáme, že zahledneme aspoň veverku. To skožíš. Není. Pojď, pojď do toho po hlavy. No vidíš to. No co, tak jdem. No, sláva. Hard on up, okay? Okay. I trust you and you can go up. Okay, thank you. Dobré. Jsi říkal, že můžeme pak kartovat nahoře. Aplikací nějakou. Ty nám věří. Máme čekat. No na co? Že to je parkoviště. Oh. To je fronta na co? To je fronta... Nevím na co. Tak jo, tak jsme na stylových skalách v Polsku. Je to tady fakt nádherné, hlavně ten výhled. Tam někde je sněžka. No, dobré. No a jako co k tomu má říct, je tak všechno. Už je to tady pěkné, no. Šutry, skály, zelené zábradlí, přesně tak. Pěkné počasí. Naštěstí jsme ještě nezmokli, doufám, že k tomu ani nedojde. No, a teď půjdeme do toho bludiště, ne? Jo, tak jo, tak jdem do bludiště. Pokazila se nám motorka, opravujeme. No, člověče.
Tady je to prasklé. Si nedá ostří. Takže to byla rychlovka. Motorku se povedlo opravit asi na 200 metrů. A už zase nejede. Takže pokus číslo 2. No. To je krása. Takhle ve volné přírodě si spravovat stroj. Jsme někde uprostřed Polska na nějaké silnici, která není na mapě. Takže asi po hodině jsme konečně spravili Kájovu motorku. Dvakrát jsme zastavovali, jelikož tam byla taková drobná závara v elektrice, palila se hlavní pojistka a pravděpodobně byla závara tady v tom zámotku drátu, který jsem tady tak zalepil a schoval. Vidět to asi nebude, ale to vůbec nevadí. No a teď to Kája tady bastlí zpátky na motorku všechno a doufám, že už zdárně dojedeme domů. Přesně tak. No a tímto bych asi ukončil celý náš výlet a já nevím, máte k tomu někdo ještě něco hezkého? Ne. Kája nemá slov. Jsem dojat. A víc se to hrozně líbilo, že? Jo. Tak jo.